Pánové, hezký večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání Tipsport Extraligy mezi HC Vítkovice Lidera a HC Kometa Brno. Vítám na ní samozřejmě oba dva trenéry, za hostující Kometu Brno pana Karla Pokorného. Kamila Pokorného, omlouvám se. Za domácí pana Jakuba Petra a poprosím pana Pokorného o zhodnocení zápasu. Tak já si myslím, že v první třetině, která byla vyrovnaná, obě dvě mužstva neměla moc šancí, nebo byly tam nějaký střely, ale bylo to hodně vyrovnaný a co se týče druhé třetiny, tak tam myslím, že rozhodla. Jednak v tom, že si myslím, že jsme v ní byli lepší, ale bohužel z breaku jsme dostali gól. Pak jsme nevyužili spoustu šancí, soupeř dostal možnost sehrát přesouvku 5-3, která se mu povedla. A ani v závěru druhé třetiny, kdy jsme soupeře mačkali, se nám prostě ten kýžený gol dát nepodařilo. Chtěli jsme ve třetí třetině v tom tlaku pokračovat, dařilo se nám to prvních 5 minut, kdy jsme tam měli zase dvě velké šance na snížení a dostat se zpátky do zápasu. Pak ta hra se srovnala, soupeř se z toho tlaku vymanil a co se týče toho závěru, ten gol se nám nakonec podařilo dát v přesilové hře, ale bylo příliš pozdě a co se týče úplně závěru, tak tam jsme se dostali do 4, pak do 3, takže pak už jsme tu šanci měli minimální. Já děkuji panu Pokornému za zhodnocení zápasu a o to samé poprosím pana Petra. Tak z naší strany já myslím, že solidní výkon, bojovnost, nasazení, sebeobětování, výkon na hranici možností každého hráče, to jsou cesty, to je cesta, jak my můžeme tady s těmi top týmy hrát, ale já jsem rád, že z toho dvojzápasu s Libercem, momentálně dle mého názoru nejlepším týmem Extraligy a Kometou, která určitě do té čtyřky patří, jsme vytěžili jedno vítězství, takže z tohle pohledu poděkování do kabiny. Dál to rozebírat nebudu, já myslím, že tady kolega byl detailnější a přesný, takže asi takhle. Já děkuji oběma trenérům za úvodní hodnocení a poprosím vás o otázky, pokud nějaké jsou. Jestliže žádné nejsou, tak vám děkuji oběma trenérům a přeji vám hezký večer.